Jan Barkoci, 150 kg. Gratulujeme. A čím se nám zůstává 150 kg? Už mají ostatní kritikáno, aby nadiktovali. Už mají být vidli na úzko, alebo na široko. A je to pokus. Zlatý! 260 naložíme. Jdeme to vlátu. Ještě kosy. Polačku zvládol, prosota skontroluje výstroj. Opa, tak. A gratulujeme k výborným slovenskému rekordu.